Dar, právě se koukáš na renovaci Volkswagen Polo MK2. V záběrech, které tady teď budou, tak si můžeš užít to, jak jsme auto luxovali, dekontaminovali od myší, hoven a kůry ze smrků. Taky jak jsme čistili sedáčky, interiér, jak jsme to umývali. Pak, až to bude hotový, komplet, tak si uděláme kompletní rešerši celého auta. O likvidaci myší se nám tady evidentně starala kočka. Takže jak jsi mohl vidět z těch záběrů, auto máme vyčištěný zevnitř, teď tam dáváme sedačky, zadní sedačky už tam máme. Ne, že by to byl boj, ale je to celkem šílený. Je to vysátý, teď tam jdeme najebat ještě přední sedačky. A to bude chtít trochu dočistit, ale to už jsou ty detailingy. Jo. Paráda. Zadní sedačky a přední sedačky se moc jako nedělali jako pořádně a poctivě, protože... Ale je náš pěkný stav docela, vole. Jo. Mačkej, tamhle to je trošku, a ta není ještě v toho, viď? Jako sedačky jsou v dobrém stavu, si myslím. Tahle ještě není, myslím, že to vysátá ani, ne? Jo, ta už je. Jo, vlastně, tak bych chtěla vytapovat trochu. Sedačky nemusíme řešit, protože do auta přijdou tigrovaný potahy, černobílý, takže není potřeba řešit nějaký stav jejich, stačí to jenom vysát. Ať tam nejsou myšince, kůra ze smrků, do skecání. Jdem tam dát ty sedačky. Auto je celkem zašvihaný, takže není jiná možnost, než použít mamčinu houbičku na nádobí a neznámý roztok. Cíkmen pauza. Je to ono. Je to ono. Potom to je. Přesně. O tom je tady to křeslo do píči. Tohle video asi už ukončíme. Nemáme tady kameramana, takže to musíme zvládnout takhle. Každopádně Polo vypadá takhle, teď už bez kameramana. Myslím si, že to docela prokouklo oproti tomu, jak to vypadalo předtím. Sundali jsme z toho tu lišej, takže to bylo jako šílený, pěkně rejžákem. Tohle samozřejmě není nejlepší řešení, jak to z toho sundat, ale auto půjde na celolak, na vyvaření, takže není jako potřeba se toho tolik bát, že by se něco poškrábalo. Na spousta místech je koroze, odlupuje se tam lak. Vůbec bych se jako nerozčiloval nad tím, jak jsme to dělali. Myslím si, že jsme to dělali tak, jak si to auto zaslouží. Každopádně je na tom ještě hodně práce. Můžete klidně napsat, co byste tam chtěli za úpravy. Každopádně to auto půjde na Včka, takže nejdřív uděláme estetiku, funkčnost. Až budou značky, tak se teprve vrhneme na ten správnej tuning a na ty úpravy. Takže to si myslím, že se ještě máte na co těšit, ale ještě před tady tím vším, co jsem teď řekl, tak je ještě dlouhá cesta. Takže hlavně v klidu a koukejte dál. Zatím čus.